Coś co tam jest? Siada się was piko. Pikosia! Właśnie przeczyta normalnie. Ty. Joha, ty to przeczytałeś normalnie. Shit. Sia. Shit? No, tady to je. Nemůžete mít bez slabikáře napsáno shit přece. Shit. Kam to spěje ta, to vzdělání dneska? Shit. Školství. Shity. Koš, šaty. Šípek. Košile. Košity. Koše. Šály. Šátek. Šesity. Sešity. Nemaj toho úhého chlapečka. Koši... Koši šípy, šašek, počni to, a ještě se pojďme, co dělal minule, tak hrozně hrozně smálo, jak jsme to četli, doplňte čárky. Jo, a to už nebudeš čisto bráceně, jo? To není dál, to je blíž, ne? Dá se nosí... Sálu. Sálu. A tady byla máma. Teta sije saty. Máma šusí. Susí kosile. Šusí. Vása nese kos. Lukas jí kasy. Sasa si mě usy. Mísa píse. Mísa píse, úkol, milu se píse, š. No. Dá se nosí sálu. To už si říkal. To už říkal. Máma susí. To už si cetlo. Kosile.